Tradiční svatováclavské posvícení se konalo v sobotu 28. září na Královéhradeckém náměstí TG Masaryka. Program byl zahájen krátce před polednem vystoupením JG Dixu s hudbou let nejen 30. Na pódiu se pak vystřídala poproková kapela The Others z Jičína nebo legenda královéhradeckého country skupina Ostruha. Chystáme zásadní koncert, který se bude konat 17. listopadu, protože když byla revoluce sametová, tak Ostruha měla svůj výroční koncert ke 20 letům v Hankově domě a určitě všechny zveme a bude to veliká akce. Tak si sakra půjdu, kafe dá. Nechyběl ani zpívající kytarista Láska, neboli dvorský rodák Václav Vaňura, kterého následovala Dixielandová stálice na doraz z Hradce Králové. Již tradiční součástí programu bylo také vyhlášení výherců turistické hry Toulky nejen Královéhradeckém. Pokud si výherci cenu nevyzvedli, budeme je kontaktovat, případně svoje jméno naleznou na turistickém portálu www.dvorkralove.cz, případně na webových stránkách města Dvůr Králové nad Labem. Pokud jste nevyhráli, nezoufejte, zapojit se do turistické hry můžete ještě během příštího roku a sbírat jak známky, tak navštívit bezobslužná místa. Nová ředitelka Královéhradecké kultury byla s průběhem posvícení nadmíru spokojená. Myslím si, že je to skvěle připravené. Paní Čermáková s celým týmem zaměstnanců vždycky velmi precizně připravovala ty akce. Součástí programu byla i dětská scéna v pasáži 80 ve dvorečku. Ta nabídla loutkové pohádky v podání divadla Dokola Tábor, loutkového divadla Klíček nebo teátru Pavla Šmída. Nechyběl ani Luna Park před Hankovým domem. Večer pak program vyvrcholil koncertem kapely 100 zvířat.